Čau, vítám vás u dnešního videa. Ahoj. Dneska si povíme drobet něco jiného. Posledně, když jsme točili video s Ilčou, tak mi zaujal její příběh. Ona kdysi dávno, před rokem zhruba, trpěla jakoby menší nadváhou. Měla o 17 kg víc. Ano. A zaujal mi její příběh, jak ten proces u ní fungoval. Všechno si dělala Ilča sama, to musím dodat. Neměla žádného trenéra, neměla kdo by s tím pomohl, kamarád žádný, nic takového. Ne, ze začátku ne, úplně, fakt sama. Takže úplně sama. A vlastně bych tady chtěl říct, jak vůbec došla k tomu, aby ze sebou něco dělalo, jak jí to trápilo, jak jí měla takový stavy a takovýhle ty věci kolem toho. A vlastně celý ten její příběh až do dneška, jak jí to fungovalo, jak se snažila, jak jedla. Můžeš nám říct, jak jsi se vlastně do toho obeznějšího stavu dostala? Dostala jsem se do toho tak, že jsem vyšla střední školu a nastoupila jsem do zaměstnání. Jako byla jsem předtím jako de facto spolu nebo se sebou spokojená, ale mám si daví zaměstnání, dost jsem jako lajdala jídlo, takže tak, no, to u mě byl jako největší problém. Vlastně zašla. Měla jsi méně času, de facto zašla práce, potom nějaké starosti, takhle dále, takže jsi měla jakoby méně času na to jídlo, na to nějakou tvorbu, nebo nějak vůbec jíst, nebo si spíš jedla dvě jídla, jedno jídlo, něco takového, nebo si naopak spíš se přejídala? Spíš jsem se přejídala, jsem byla jako fakt jako dost lajdák, že v práci jsem snědla třeba, dala jsem si snídaní, v oběd, svačiny jsem vůbec jako nějak neřešila, pak jsem přišla večer domů. Otevřela jsem ledničku a všechno už jsem jela. Jasný. Prostě, takže de facto, kde se dá říct nějaká snídaně ve formě? To už se nepamatuju. Párky, rohlíky, šunka, párek, něco takového. Potom v práci teda nějaká ta bageta koupená nebo něco takového? Ne? To většinou jsme si objednávali třeba nějaké jako jídla, hotovky. No. Jasný, takže Vietnamci nebo něco přivezli, přesně. Nějaká pizza nebo něco takového. A vlastně potom večer, co dům dál, co lednička obsahovala, to, tak tam šlo našla, všechno. Tak šlo. Takže dvě menší jídla ráno, takový nezdravý a potom tam taková velká bomba. A ještě jako navíc prostě já mám fakt hrozně ráda čokoládu, takže já fakt jsem hrozně jako jedla sladký, no. Jaký byl u tebe ten zlom, že jsi vůbec při těch 67 kilech, co jsi měla, co jsi byla drobet placenější, řekneme, co vlastně byl takovej ten zlom, takovej ten bod, co ti dopustilo k tomu, že jsi něco ze sebou začala dělat? Tak ono jako de facto to nebylo najednou. Já jsem taková věčná dietářka, což má asi jako si myslím, že je hrozně moc za prvý holek nebo lidí celkově. Takže já jsem fakt jako začínala hodně dlouho. Vždycky jsem si říkala, jo, tak od pondělí prostě něco začnu dělat a to. Ale prostě to nějak nevycházelo, až jsem si dostala do toho, že jsem nějaký 67 kilo. A to už jako fakt prostě jako nechceš, no. To už jsem se sama sobě fakt jako nelíbila a... Takže vlastně jsi mi říkala, že v té obeznější fázi jsi strávila 4 roky a ty 4 roky jsi se snažila vlastně držet nějakou dietu a vždycky to bylo na nějaký 3-2 dny a potom vždycky konec a pak to začalo na novo. Přesně tak. Jasně. Nevydržela jsem to a byla jsem jako tady na to fakt jako hrozně slabá, neměla jsem vůbec vůli prostě. Až potom prostě jednoho krásného dne jsem si řekla, že... Takže to prostě jako nejde a chci se prostě sama sobě zase jako líbit. No a tak to začalo. A hlavně já mám jako od malička problém s páteří, nebo jako prostě hrozně mě bolí furt záda nebo to. A... Takže ta nadváha tomu, já si říct, vůbec nepomáhla. Přesně spíš tak. To naopak zhoršovala. Jo. A hlavně mě hrozně štvalo, že jsem se zadejchávala a prostě bylo to hrozný, no. Bylo to na tobě znát, že těch 17 kg si na sobě vláčela, prostě fujerovala to fyzicky, psychicky. Přesně ze všech stran. Elča mi tady vlastně řekla, že vlastně neměla žádného trenéra, neměla vůbec od koho se poradit a začala sama studovat a přicházela vlastně na to, jak začít hubnout. No, můžu se ptát, jako z čeho, kde jsi vzala tu literaturu a kde jsi vzala jakoby tu teorii k tomu, aby si to převedla do té praxe a měla ty výsledky? Dost jsem si četla na internetu, ale na internetu prostě to je takový, jakože někdo může psát něco špatně, někdo něco dobře. Takže Na internetu je správně jako hodně informací, ale spíš i hodně dezinformací. Přesně tak.
Takže jsem se rozhodla, že si pořídím 8-týdenní program od jedné holčiny na Instagramu, který jsem fakt jako hrozně moc vděčná za to, protože tam ty informace měla fakt jako skvělý. A když jsem si potom poskládala jako ještě nějaký ty informace z toho internetu, tak prostě jsem to jako zkusila, no, jak to se mnou bude vypadat. Takže tam vlastně měla vysvětlení takový základní pojem, co to jsou nějaké kalorie, co kalorické deficice, kalorický nadbytek, jak se dostat do nějakého modu s tím 60 kg, aby to šlo dolů, jak nastavit správně ty kalorie. Přesně. Takže ze začátku si to nějak nastavila a jak to vlastně ze začátku vypadalo? Jak si hubla? Ze začátku to vypadalo tak, že jako váha fakt šla dolů, takže jsem to fakt asi jako měsíc jsem to sledovala. A ta váha šla dolů pomalu nebo nějak drasticky ze začátku? Já jsem jako šlo to rychle, ale možná mi to přišlo tak, protože jsem na sobě fakt viděla, že mi třeba byly větší kalhoty, že jo, nebo tak. Takže jako to mi přišlo, že to jde rychle, ale možná, že to tak jako úplně rychle nebylo. Já si myslím třeba, že fakt jako já nevím. Vlastně když to řeknu, tak... Po kilech, jako nevím, fakt nedokážu říct, kolik jsem třeba za ten měsíc chodila, protože fakt nevím. Víš, vlastně si pamatuješ, nebo máš jakoby ten, že za ten rok, co jsi zhubla? Za rok jsem zhubla 17 kilo. A nevíš, kolik kilo šlo vlastně za ten třeba jeden Přesně, měsíc, za jeden to týden? To nevíš. Nevím. Jasný. Takže víš jakoby ten výsledek, ale nedělá si nějaký jakoby kontroly, nějaký jakoby detailnější. Ne. Prostě to šlo najednou dolů, až to došlo nějaký procent, tak tam ses. A jako zvážila ses, že třeba šlo o 5 kilo, ale už to jakoby nevybavuješ. Jo, jakoby já jsem se vážila. Potom, když jakoby ta váha nějak byla jakoby víc dole, tak jsem si zase jakoby přepočítávala ty kalorie a nastavovala různý ty makra, aby to jako prostě sedělo. Takže ve finále dělala tak, aby to tobě vyhovovalo. Jo. Cítila jsi se na tom dobře? Mm-hmm. Netrpěla si nějak? Ne, neměla si nějaký horší nálady nebo neměla si nějaký, že jsi se víc opupinkovala? S tím mám problém třeba teďko, ale už jsem taky zjistila, jak na to, takže teďko na tom pracuju. Samozřejmě jsou to takový, někdo to může mít jakoby od malička, nějaký ty pupinky víc, někdo může mít víc jakoby náchylnější, když začne nějakou drastičtější dietu, jakoby to, tak jakože se změní extrémně nálada, začne být nepříjemný a takhle, protože tam dal tělu takový ten šok, takový ten velký impuls a tohle to úplně protilo, nebo některý ty, jak bych to řekl, některý ty lidi, každý jsme jiný, nemusí tahle osoba a tahle osoba snášet stejný postup, jedna na to musí přijít, třeba může rychlejš, jedna pomalejš, samozřejmě to pomalejší je lepší, aby se tělo to, ale samozřejmě, že když tam dáte nějaký větší šok, tak je většinou větší změna a tělo na to jakoby reaguje, když je to pomalejší, tělo na to nemusí tolik reagovat a může se dřív zastavit, to je taky jakoby, má to plus i mínus oboje. Každopádně já třeba jako náladu jsem asi neměla špatnou, já jsem třeba jako veselý člověk, takže na mě já jsem měla hroznou radost s tím, že to se mnou něco dělá, že jako fakt vidím na sobě pokroky, že se sama sobě a okolí doufám jako možná trošičku budu líbit a... Jasně, prostě ten hnací motor byl tomu, aby si se dostal do takové formy, do takové postavy, aby se ti to líbilo. Aby se to líbilo. Samozřejmě začala si cvičit nějakou dobu, nevíš po jaký době si začala cvičit? No... Říkala jsi říjen, září, minulý rok? Říkala jsi, prosinec, říjen? V říjnu jsem začala s tím jídlem a tak kolem toho prosince, tak jsem začala jezdit cvičit, no. Jasný, takže 2019 říjen si začala s dietou a prosinec měsíc potom cvičit. Jakoby já jsem třeba chodila cvičit i doma, že jo, ale to jako nebylo nic, to bylo prostě pár dřepů, lehsedů, chodila jsem dost běhat třeba na kolo. Jasný. Spíš jako to kardio, no, doma. Cvičit fakt až od toho. Takže pak si začala cvičit a vlastně asi si zvedla i svůj výdej a ono se to jakoby nějak začalo to. Vlastně chytlo tě cvičení, když si řekneme. A vlastně teďka si do toho taky taková zapálenější chodíš, si říká cvičit třikrát denně? Někdy třeba čtyřikrát, pětkrát. Někdy čtyřikrát, takže cvičení tě baví. Mě baví hrozně. Teďka kdyby prostě si jela na dovolenou nebo probíhal si nějaký zdravotní problémy co takového, nebo by si byla nemocná, chybilo by ti to cvičení. Tak budu mít velký problém. Kdyby to na 14 dní vyřadilo třeba ze hry. Já třeba jsme byli s přítelem na dovolený a já jsem musela chodit cvičit i tam prostě jako. Já. Potřebuju to, no. To znám, no. Taky když to, tak jsem si snažil vybrat dovolenou, nebo teďka upřemýšlím o tom, když bych jel na dovolenou, že bych si to vybral tam, kde bych mohl i přístup k nějakému fitku nebo něco takového, taky už na to hledím si toho, ale není to lehký potom si to vybrat. Tak si dáme takový shrnutí nakonec, co jsem vlastně tu tím videem chtěl říct a proč jsem ho vlastně chtěl udělat. Líbil se mi ten Ilči příběh, jak vlastně z něčeho, s čím byla nespokojená, začala něco dělat, že tam byl nějaký ten zážeh, aby se lidi toho nebyli. Když si teda neví rady a nejsou třeba jako Ilča,
nebo musím říct, Elča určitě ze začátku možná šlo i dost svalový hmoty. Je to na ní, já to drobet na ní vidím jako z pohledu trenéra, že tam prostě nějaká svalová hmota ubyla, ze začátku tam asi nejspíš šla drobet rychlejš, pak se to třeba pozastavila a už tam šla pomalejš. A vlastně se mi líbil ten její příběh, vlastně svojí prací a vlastně svojí studií došla k nějakým tím výsledkům, že začala hubnout, došla do nějaký formy, do které byla spokojená. A vlastně de facto to, s čím byla nespokojená a že začala něco dělat, to je ten hlavní ukazatel, proč jsem tohle to natočil. Druhý ukazatel tohle bylo to, že vlastně Ilča všechno nastudovala sama, nenašla si žádného trenéra, nic, a i tak to dokázala, že není nic těžkého jako přijít na to a takovéhle věci, samozřejmě, když to chcete na 100%, ono vás to třeba po čase chytne a takovýhle chcete na závody, tak tím, že si to budete dělat sami, můžete přijít o nějakou výhodu, o nějaký svalový hmoty a co si budeme klást na srdíčko. Každý svalový, nebo každá, když chcete růst, ten svalový objem nahánět, tak to je těžká práce. A když už nějaký svalový, jakoby tu svalovou hmotu máte a přijdete o ní, tak to je v tutý fázi, když se dáte na to, že chcete mít potom ty svaly, tak to je k breku. To je k breku, protože každý sval, co ztratíte, to je za měsíc nebo za týden, když něco ztratíte, nějaký kilo svalových hmoty, tak to nabíráte potom třeba rok. Jak se říká, můžete 2 až 3 roky, nebo za jeden rok můžete nabrat 2 až 3 kila svalových hmoty. Třeba ze začátku a potom se fakt třeba zastavíte na těch 1,5 kilo za rok. Takže když zubnete a ono vás to chytne a ztratíte tam nějaký větší svalový množství a potom ho získáváte strašně těžký. Tohle to jsem tím chtěl říct. Ilča na to přišla, dostala se vlastně do toho sama. Musím říct, jako já osobně před ní smekám, že něco takového dokázala, že se hecla, že se kousla, že tam fakt ten výsledek, když jsem viděl ty fotky, tak mi to zaujalo. Zaujal mi ten její příběh, tak proto jsem to chtěl natočit. Podělil se s váma, že aby se lidi toho nebáli, jak jsme posledně točili video s Terezou Hejduku, tak tam jsem se snažil taky jakoby na tohle zavést téma, abyste se nebáli, tak tam už to tady říkat nebudu. Abyste někoho oslavili nebo něco takového, ale tady jde dokázat, že to dokázala sama a pokud někdo prostě chce jenom zhubnout a svaly ho nezajímají, dá se to. Dá se to. Přesně tak, jenom prostě se ničeho nebát a hlavně mít fakt tu pevnou vůli. Já sama jsem ji taky neměla, ale když se hecnete, tak to prostě dáte. Přesně tak, musíte najít ten důvod, ten argument toho, proč to děláte. Vždycky to musíte dělat pro sebe, nikdy nesoutěžit s někým druhým okolím, žádným kamarádem. Každý bude mít jiný výsledky, každý bude jinak dolů, každý bude jinak nabírat. Nemůžete nikdy se tím soutěžit sám, soupeř jste sami, nebo jak bych to řekl, soupeřem jste sami vy. Přesně tak. Jsou to vaše, jak se to říct, jsou to vaše fotky, vaše výsledky před měsícem, ty jaký máte teďka. To je váš soupeř, to zrcadlo. Ta fotka v poslední, to je váš soupeř, vy ho porazíte, buď jestli chcete přibrat nebo ubrat. Jako ideální fakt, když si jako vyfotíte před a po, tak to je úplně prostě neskutečná pecka. Když jsem si srovnávala fotky, co mám já, tak třeba jako moje rodiče mi nevěřili, že jsem to byla, že jsem to byla já, že fakt prostě to nechápou, no. To je jasný, no. Fakt když, jako určitě to ten z toho když tam je těch pár desítek kil nebo desítek kil, pár jedniček kil, někdy i třeba desítek u někoho, tak tam je to potom extrémně znát. Trvá to nějakou dobu, chci do toho i cvičit a takovéhle ty věci, aby to potom i vypadalo dobře. A vlastně de facto to je mít pevnou vůli, furt si připomínat, prostě začne nějaká ta motivace tam být a právě když tohle to jakoby člověk neví, tak může oslovit někoho a on vám s tím pomůže, nebo nemusíte i někoho oslovat, komu byste museli dávat peníze, stačí třeba jenom kamaráda, aby šel do toho s váma, ale nesrovnávat se s ním. Cokoliv něco takového, co si myslíte, že by vám pomohlo, zkuste to, udělejte to, třeba se časem i dostanete k něčemu, nebo vás to tolik pohltí třeba jako nás, že prostě bez toho fitka si nedokážeme představit. Tak jo? Myslím si, že to by bylo z mý stránky všechno. Ještě chceš něco říct? Já jsem asi řekla všechno. Tak taky všechno. Tak my se zatím asi s váma loučíme. A mějte se. Hau! Ahoj!